Vítejte u aktualizace Tornado Shot Buildu pro 3.15 Expedition Leagueu. Podíváme se na to. Budu to srovnávat rozdíl damage mezi buildem, který jsem hrál v Ultimátu. Tohle to je ten stav, tam jsem se dostal zhruba za nějakých 9 dní, něco takového. Nebudu to srovnávat s tou replika Shroudem, budu to srovnávat, jako bych měl Hiris Ayre. Úplně obyčejný Hiris Ayre s mírně nadprůměrným cold damagem rollnutem, tak to jenom abyste věděli, že tohle to není reálný. Ale jinak ostatní věci jsou podle mě celkem normální, takže s těma budu počítat. Technologie, když tak, můžete se podívat dole v popisu videa nebo na YouTube napravo nahoře, tam bude odkaz na celý playlist a doporučuji se podívat třeba na poslední dvě videa před tímhle s tím videem, kde budu vysvětlovat věci, jako jakým způsobem funguje Azenas Chant. V této lize dochází ke zhruba třem věcem, které jsou dost zásadní. Za prvé, budou nerfnutý support gemy. To znamená, že prakticky všechno, co má na sobě nějaký damage, to je třeba vidíte supported skills deal 54% more elemental damage, tak tohle to jsou věci, které budou nerfnutý ty čísla. Celkem výrazně, třeba o nějakých 20%, 15-20%. To záleží na konkrétních gemech, ale ne úplně všechno se bude nerfovat. Mám pocit, že třeba GMP se nebude nerfovat, jenom tam nebude attack speed a místo toho tam bude increase damage, něco takového. Chain se taky nebude nerfovat a Inspiration se trošku nerfne. Takže dojde k nějakým snížením damage u support gemu, to je jedna věc. Druhá věc je, že budou podstatně nerfnutý flašky, když takhle koukám na ty, co používám, tak Diamond flaška už nebude dávat crit chance i slaky. Co to znamená? To znamená, že se rolnou dvě hodnoty a vybere to z nich tu vyšší. A místo toho to bude dávat 100% increased critical strike chance. Potom Dying Sun, ten nebude špatný, ale bude problém v tom, že bude trvat velmi krátkou dobu, něco jako 1,5 sekundy nebo něco takový, možná 2 sekundy, takže to je srovnáme s nějakýma zhruba 5 sekundama, tak to bude hodně výrazně horší. Cinder Solo urna, já mám pocit, že tam jediná věc, která se bude měnit, je, že tam nebudou všechny tři řádky life, mana a energy shield if you kill an enemy, ale že tam bude pouze jedna z nich, takže asi bude trošku složitější koupit právě to, co chcete, já budu chtít právě lifeovou, ale tak no. A pravděpodobně taky dojde k nerfu kritu, tomu crit chance during flask effect. Mám pocit, že teď to mohlo rolnout 60 až 80%, myslím, že nově to bude teď 40 až 60, takže tam to bude taky nerfnutý a mám pocit, že taky to bude zkrácený. Adrenalin flaška bude taky nerfnutá. Teďko adrenalin, když se na to podíváme, dává 20 až 30% movement speedu, nově bude dávat 6 až 8, což je dost nepříjemné. Takže flaška off adrenalin se už asi nebude používat. A další věc, které jsou hodně velké změny, tady mám heat, nemám staunching, tady mám warding, že řada těchhle z těch suffixů bude změněna, že nebude fungovat jako imunita takovým způsobem, že to na začátku mapy pustíte a furt flašku budete obnovat a furt budete mít tu imunitu, ale ta imunita bude fungovat pouze v případě, když ji pustíte poté, co na vás už ten ailment je a potom bude trvat jenom sekundu. Takže třeba, když to srovnáme tady s tou flaškou, která trvá 6 sekund a máme imunitu na krsy, tak teďko to nově bude tak, že bude trvat pouze sekundu a nejsem si jistý, jestli i u wardingu, ale určitě u elemental ailmentu je to tak, že tu imunitu získáte pouze, pokud tu flašku použijete, když už to máte. Takže například budete freeznutý, teprve potom zmášete freeze flašku a teprve potom budete zase imunní sekundu na další freeze. Takže tohle to bude celkem velký nerv. Hlavně v pohodlí ovládání, jako ten damage, ten je podle mě celkem jedno. Když přijdeme o 50% damage, není problém. To jsem ještě mimochodem nespočítal, že jsem neaktualizoval Path of Building, tak to mě hodně zajímá, jak to bude nerfnutý. Takže tak, a třetí věc, která je nerfnutá, je mana. Prakticky všechny skilly a support gemy, jak tady vidíte například Cost and Reservation Multiplier v horní části 130%, tak prakticky všechny skilly mají teďko zvýšený tenhle ten cost. To znamená, že když se podíváme, že teďko mě stojí Tornado Shot 34 many, tak po těch aktualizacích mi to může stát, dejme tomu, 60 many nebo něco takového, což je celkem náročný, to může znamenat, že například, netuším, kde mám Precision,
Precision, že třeba Precision nemůžeme používat na tak vysokém levelu, aby jsme měli nějakou manu, takže nebudeme mít takový crit chance, třeba nebudeme mít takovou accuracy, je to nevýhoda, asi budeme muset trošku víc řešit manu, uvidíme, uvidíme. Takže, teď se podíváme do Path of Buildingu, jaký je stav momentálně. Tohle to jsou čísla v Path of Exile 3.14, není to ještě aktualizovaný. Co to uděláme za chviličku. Takže důležitý informace, já si to možná někde napíšu. Co máme za informace? Máme informace, že DPS je 923 tisíc zhruba a mana cost je 34, to odpovídá. A jenom vám ukážu, jak je to nakonfigurovaný. Mám tady zaškrtnutý, že používám všechny flašky, že jsou aktivní. Jasně, to možná není úplně reálný, obzvlášť s tím novým stavem, ale aby to bylo nějak srovnatelný, tak nejlepší případ je tohleto. Koukneme do configuration, důležitý je, že na začátku máme vybranýho, že nepřítel je Cyrus. To je důležitý kvůli tomu, že má různý rezisty a tak. A co tady máme zaškrtnutý? Že máme power charge, frenzy charge. To mám zaškrtnutý díky tomu, že power charge získám na nějakém cluster joule, frenzy charge na toulsy. Všechno je to on hit, takže ano, s tím skutečně můžu počítat. Gale force, to je vlastnost, já možná budu takhle přepínat mezi hrou. Gale force je věc, kterou získáme tady díky gathering windu, takže to mi zvyšuje action speed. Takže těch máme maximum, onslaught s tím... Tím, že už máme zaškrtnutou tu flašku, tu Cinder Soulou, která je onslaught flaška, tak to už nemusím zaškrtávat. Potom tady mám, že líčů, to úplně nevím proč, asi to mám nakraftovaný na nějakým předmětu, tak to mám, protože líčů fakt skoro pořád. Já mám mana líč a jestliže budeme mít málo many, budu líčovat pořád, protože není špatný. Have you crit recently? Ano, velmi pravděpodobně budu mít vysoký. Tady vidíte, že effective crit chance, teďko jsem možná taky napíšu. Crit chance, F crit. Crit chance je momentálně 58,11, efektiv crit je 82,45, protože taky dochází k nějakým nerfům critu. Takže předpokládám, že jsem critnul recently. Recently je 4 sekundy, takže i kdybych třeba jedním útokem se nekritnul, tak je celkem pravděpodobně, že critnu dalším útokem. Have you killed recently? No, není možná úplně objektivní, protože třeba proti nějakým megabossům jako Cyrusovi, tak tam nekillujete recently, protože tam nejsou žádný ostatní monstři. Ale schválně vám takhle ukážu, abyste si mohli udělat představu, o kolik damageů přijdu. Takže tak, kolik to je? Bajvočko 10%. To zase pravděpodobně bude tím, že mám nějaký asi Abyssal Jewely, který mají výhodu, pokud jsem krytnul recently. Potom tady mám, že nepřátelé bleedujou. Vám radši ještě ukážu, co tady mám za předmět. Jsou hemofíly. Já žádným způsobem... Koukám, že jsou brutální, ježišmarja, co to je za rukavice. Jeden double corrup, co to sakra je. Takže to, že bleedujou, není podstatný kvůli tomu, že bych měl nějaký velký bleed DPS. Tady, když se podíváte, tak máme 250 z 900 tisíc. Takže je to úplně zanedbatelný, ten samotný bleedovej damage. Ale tím, že bleedujou, tak Tidelands je increased attack damage against bleeding enemies. Tak to je výhoda, kvůli tomu tam zaškrtnutý. A nepřátelé skutečně prakticky pořád bleedujou. Mám tam 25% chance to cause bleeding. A zase já útočím tak rychle, že... Dejme tomu, dám 8 útoků a z toho je dost slušná pravděpodobnost, že začnou bleedovat. A jinak tyhle rukavice používám kvůli explozím, ne kvůli damage. Takže jinak tyhle rukavice jsou jako hodně nadprůměrný, takže zase s nima se nedá úplně počítat, asi by byl damage trošičku nižší. Na druhou stranu ten Hiris Air, který tady mám, tak mám úplně obyčejný, ale já bych tam udal třeba takhle korapnutý s increased damagem a to by mi zase dalo 5% DPSu navíc, takže ono je to rozhodně reálně dosažitelný po zhruba týdnu. Kde jsme byli dál, potom, že jsou blindnutý, to mi dává nějaký cluster jewel, že burnujou ignite, že burning, chilled a shocked, to znamená, když krytnu a dávám fire, cold a lightning damage, tak na ně dám nějaký ailmenty. A tyhle ty ailmenty pro mě můžou mít nějakou výhodu. Ignite, ten je potřeba, aby mi fungovala Cinder Soulou urna. Ten to říká, že ignite nutý nepřátelé dostávají o 10% víc damage, to je hodně silný.
chill, je především zpomaluje a je klidně možný, že některé prsteny taky mají increased nebo nějaký flat damage do freeznutých nebo chillnutých nepřátel. Frozen s tím nepočítám a shocked, to je věci zaškrtnutý. Ono to Talents dává nějaký bonus, protože zase myslím na nějakém cluster joulu mám, že dávám víc damage, pokud jsou nepřátelé šoknutý. Ale není tady žádný effect of shock. A to je věc, kterou nově budu moct započítat právě v této lize, protože se nově bude zobrazovat, jaký efekt toho šoku na tom nepříteli je. Vzhledem k tomu, že já jsem to zatím nevěděl, tak jsem tam nic nepsal. Teďko tam budu moct napsat třeba takhle 10%, že to je? To, což jsme viděli v nějaký té ukázce. Naprosto netuším, jestli to takhle bude nebo ne. Zatím tady nic nebudu vyplňovat, aby to bylo srovnatelný, ale jenom vězte, že ten reálný damage bude o něco větší, protože tam bude moct vyplnit ten effect of shock. No a to je tak všechno. Já si ještě napíšu věci. Takhle, tohle to bude upgrade. Další změna, ke který dochází, je, že i triggerované věci budou stát manu. Neboli když máme Azenas Chant, což je naprosto klíčová technologie pro tenhle ten build, jak jsem říkal, podívejte se na ty předchozí videa, tak Azenas Chant v sobě má hydrosféru, která se vyvolává automaticky tím Azenas Chantem. To je zásadní. Immortal Call tady mám taky nějak automaticky, ne, to je jedno, tohle to ani nemusím takhle používat, jsem tam asi dál, že jsem tam měl zrovna místo. A Sniper's Mark, to je taky dost podstatný. Takže teďko to asi bude tak, že když budu střílet, tak tyhle ty kouzla mě budou stát manu. Takže velmi pravděpodobně budu mít problém s manou. No a další věc, ke který se právě dostanu, to bude nová technologie v Path of Exile 3.15, proměnová, ne, že by to neexistovalo. Už to hraju v solo self-foundu, ale teďko to právě budu hrát i v tradelize, že takhle budu mít hydrosféru a Sniper's Mark, to souhlasí. A potom tady budu mít dva sokety a jedno z toho bude Creeping Frost, což je zase spell, který se kásne automaticky tím Azenas Chantem. A budu to mít supportnutý Bone Chillem. A Bone Chill je support game, který zase, když se podíváte třeba 4 videa o Tornado Shotu zpátky, tak jsem ho tehdy skutečně používal, že jsem měl Tornado Shot s Bone Chillem a potom jsem měl baráž. A ten Bone Chill dělá to, že nepřátelé po nějakou dobu dostávají větší cold damage. Takže vy to můžete mít ten Bone Chill na nějakým jiným skillu a damage dávat právě třeba tím vaším sixlinkem. Tím pádem nevypotřebováváte tady link a zároveň to je bonus na damage. Tak to by mělo být hodně silný. Já jsem to teďko zkoušel v solo self-foundu a když jsem to tam přidal, tak jsem pocitově měl dojem, že to je jakoby místo 5 linku 6 link. Jako zase mi to fakt hodně silný. Uvidíme. Řekl bych, že bude problém s manou. A fakt se toho bojím, jako flašek se bojím méně než týman, nebo oboje to bude nepohodlný. Řekl bych, že je to škoda, podle mě nerfy damage jsou v pořádku, nerfy pohodlí používání, to fanoušek úplně nejsem. Takže tak, tak snad tady všechno máme, takže já teďko aktualizuju Path of Building a uvidíme. Update, klidně save. Podařilo se mi aktualizovat ten Path of Building, vidíte tady dole, vidíte to, už jsme ve verzi 2.4.0, ono tady sice ukazuje, že je update ready, ale to je kvůli tomu, jak je to ta fork verze, tak to není úplně dokonalý. Každopádně, když na to zmáčkete, nepíšte tam o žádném updateu, je to aktualizovaný. Takže informace, které vidíme, za prvé, damage klesnul na 621, 362, to je jedna věc. Mana kost máme 37, jako to je super pozitivní, to téměř není rozdíl v maně, to je zajímavý. Jenom jako, takže tohle to asi nebude ta zásadní věc, Tornado Shot asi bude v pohodě, ale pravděpodobně ten Azenas Chant, toho se fakt bojím, jako jestli mi to každých něco jako 0,3 sekundy, to je úplná ptákovina, jestli to každým 0,3 sekundu bude kastovat něco, co stojí 15 many a 33 many a ten Creeping Frost nevím, kolik stojí, koukám na to. Creeping Frost, který stojí třeba 7 many, kolik to je? Třeba 40-50 many? Tak to je v zásadě zdvojnásobení, dokonce víc než zdvojnásobení mana kostu samotného Tornado Shotu. Jako, zdá se mi to celkem pozitivní. Bál jsem se toho víc, bál jsem se, že to bude 100 many a ono to nebude úplně tolik, ne? Jestli to bude třeba 50 plus
50 plus 40, jak to je třeba 90, to půjde zvládnout. To půjde nějakým způsobem zvládnout, možná, že kvůli tomu budu muset implementovat Enlighten, aby mi zlevňoval především Hatred. Takže tak, koukneme se dál, crit chance. Na tohle to se... What? Jo takhle. Teďko máme 65,56 a už není žádnej lucky nebo žádný effective crit chance. Takže tady dochází k poklesu z 82% efektivu na 65%. Schválně se na tohleto ještě všechno podíváme. Co mi to říká? Ano, to je aktualizovaný, tohleto už říká crit chance. Cinder Swallow... Já mám totiž pocit, já jsem se zatím koukal na ten Dying Sun. Cinder Swallow... To jaký bude existovat víc variant, co? 8 variant. Chci variantu... Je takhle, to je aktuální. A tady si musím vybrat, co z toho to je, nebo co? To je zvláštní, že mi to říká všechny ty věci. Grand. Crit chance, damage taken. Je takhle, tohle to je, co tam je nakraftovaný, jaký enchant? Prý 3.15. Jo takhle, on je odstraněnej. Tam je odstraněnej těch 10%. Ne, já už to vidím. Ono je to tak, že teďko tam je nějaký roll. 7 až 10, jasně, zatímco předtím bylo garantovaný 10. Tak to je v pohodě, takže to tam pořád je. Ale úplně nechápu, co je tohle. Tady to totiž ještě přibývá. Tohle to asi ještě není úplně dobře aktualizovaný. Každopádně já bych řekl, že tahle ta flaška asi nebude žádným zásadním způsobem nerfnutá. Až na to, že tam nebude mít 63%. Schválně, když tohle to aktualizuju Cinder Swallow urnu, aby to bylo trošku reálný, tak teď bylo 63%, to bylo téměř minimum, tak to takhle to snížím na 43%. Boom, save. Tím pádem nám pochopitelně klesne jak ten crit chance. Já radši budu trošku přísnější, abych věděl, jaký ten pokles damage bude, než abych si říkal, je to strašně v pohodě. Takže radši si takhle všechno projdu a snížím to. Takže crit chance je 64,07, to se nezměnilo, a ty se 611,896, jenom majčka tady pokles, to je přemalý pokles kritu. To je v pohodě. A ten Dying Sun, na ten už jsem se koukal, a pokud se nemýlím, Dying Sun, tak ten má hlavní nerv v době trvání. Increase charges used. Jo, a taky v počtu v zásadě bude na jedno použití, na nic jiného. Takže jedno použití a bude trvat kratší dobu. Zatímco teďko to bylo na dvě použití a trvalo to slušně dlouho. Ale jinak to vypadá, že damage není žádným způsobem nerfnutý, takže to je dobrý. No a ty ostatní věci, ty jsou nerfnutý, ale to je jedno. Tohle je celkem slušný. Takže jaká je změna damage? To vypadá zhruba 50% snížený, co? Dost přesně, kde mám kalkulačku? Kalkulačka tady. Takže máme, jak to dáme? 923 děleno 611. Nebo 612, takže zaokrouhlím na ty celý tisíce. Boom. Co to znamená? To znamená, že jsme přišli o 50% DPSu. Ne o 50%, o třetinu. Je to tak, že... Já to prohodím. Takže přišli jsme o 33% DPSu. To znamená minus 33% DPSu. Já si myslím, že to je úplně v pohodě. Podle mě, i kdybychom přišli o 50% DPSu, tak by to šlo. Takže podle mýho názoru damage nebude problém. Řekl bych, že problém bude v pohodlí používání. A to tak, že buď budeme muset vyřešit manu, já bych řekl, že to je vyřešitelný. Při nejhorším nějaký increase duration obětuju a místo toho dám enlighten k hatredu. Já si myslím, že to nebude problém, mana. A takže jediná věc, která možná bude oprus, budou nějaký ty imunity v mapách, ale s tím budou mít problém všichni, takže není to tak, že tenhle ten build by najednou měl nevýhodu. Ještě se schválně kouknu na skill tree, myslím, že tady něco přidali, nějaký flaškový věci někde přidali. Neměl někde tady flaškový věci přidávat, search. Je takhle, on to ještě není skonvertovaný. Konvertni, tady se nic nezměnilo, právě, ale přibyly flašky.
Flask. Myslím, že tady něco mělo přibejt a potom ještě někde nahoře mělo něco přibejt. To je asi ono. No takže je to dobrý, že kolem obojeho jdeme. A co to dělá za věci? Flask Effect Duration, Reduce Charges Use, Flask Effect Duration, Flask Effect Duration a Effect. Ten Duration je pohodlný, zcela jistě ty seš. Charges Gain, Reduce Flask Charges Used, Increased Effect. Zapisujeme Flask Charges Gain if you've dealt a critical strike recently. Že tohle je slušný pro mapování, ten spodní řádek. No jako, asi to není něco, na co bych se soustředil, ale když tak je to taková berlička, kdyby to vypadalo, že flašky moc spadávají nebo dosáhneme málo chargeů, tak můžeme si vzít tady jeden klaster, druhý klaster, obětujeme tím samozřejmě strašně moc damage, ale mohlo by to být podobnější na ovládání. Tak to jenom takhle zmiňuji, že toto je možný. Já bych řekl, že závěr úplně v pohodě. Jo, ten bounchill ještě, ten bounchill. Tak schválně, jo. Teďko máme tohleto, jak to udělám? Potřebuji skills. Dáme někam bone chill. Kam já ho dám? Kam já ho dám? Sem ho můžu přidat? Bone chill. Změní se mi damage. On se asi nezmění damage. Právě, to je ten problém. Protože u toho bone chillu, podobně jako u šoku, musíte zadávat efekt toho bone chillu, efekt chillu. Což stejně jako u šoku nevíte. Takže já nejdřív tu hru budu hrát, podívám se, jaký číslo chillu se píše u bose a plátnu. Bude tam, dejme tomu, 20% efekt chillu. Takže tady potom napíšu 20% a vidíte, vypadá to, že nám to přidalo zhruba 10% DPSu navíc. Odhadem, velmi to tak vypadá. Takže když se tady dá 20%, to je skutečně věc, která bude upgrade proti dosavadní lize. 674. Já si myslím, že něco takového by mohlo být reálný. Nevím, jestli tady bude 20, nebo tam bude 15, konečná je 15. No. Takže vypadá to, že tohle to celkem lineárně škáluje, můžeme doufat co nejvíc. Já prdnu tam třeba 20%, nevím. Pochopitelně ono je to tak, že efekt chillu závisí na tom, jaký vy máte damage vůči počet životu, co má nepřítel. Takže na map bose to bude celkem slušný, na siruse to nebude zas tak mocný. Ne, třeba 15%, ať nepřeháním. Dejme tomu takhle, nevím. Takže schválně ještě zkusím udělat 658, 653. Tak, další kalkulačka. Kde se objevila kalkulačka? Co se bude zmáčk? Už jsem to zmáčk. Takže teď máme 658, 653 děleno 923, jo, to je 71%, to znamená, toto by znamenalo minus 29%, takže toto je rozdíl bončil mít a nemít. Tak ještě to uděláme, no a to je ten nárůst, prostě, kolik tady je, dejme tomu nějakých těch 7%, tohle to vypadá něco takového. 7% DPSu navíc díky bonechillu, což je ta nová technologie, kterou plánuju používat. Uvidíme, jak to bude vycházet se soketama, jestli bude potřeba Enlighten na mana rezervaci Hatredu Heralda. Ještě co tam je? A čistě teoreticky ještě Precisionu, to by mohl být jeden Forlink, to všechno uvidíme. Balista Totem Ensnaring Arrow. No a pochopitelně my budeme mít celkem dost soketů tady uvnitř, protože tam bude Body Armor, ve kterém nic není. Teďko ho tam nemám osazený, ale do toho se když tak vejde dost věcí. Takže já si myslím, že se soketama tenhle ten build nebude mít problém, protože Azenas Chant je všemocný. Takže podle manu máme vyřešenou, flašky jsou prostě nerf, damage minus 29% proti současnému stavu. Já si myslím, že to je úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Pokud nebude nějaký zásadní problém, jakože že by mana fakt byla problém, že by něco nefungovalo, tak si myslím, že hold bude trvat o pár hodin nebo pár dní navíc, než se dostanete na nějakou úroveň, jako jste byli doposud, ale řekl bych, že jinak není žádný problém. Všechno pořád funguje stejně. Já bych řekl, že dobrý. Tak to je asi všecko. Doufám, že se vám video líbilo.
řekl bych, že nebyly skoro žádný nerfy, kromě damage, celkem se těším na tuto novou leak mechaniku, to je věc, která mě zajímá nejvíc, protože jinak bych řekl, že hra se zas tak moc nezměnila, kromě flašek. Jo, díky za pozornost a zatím.